Dobrý den. Ve své přednášce bych se chtěl podívat na adaptace české literatury a české historie do komiksu. Na příběhy, které jsou založeny na literárních nebo historických předlohách a komiksovou formou se pokoušejí tyto příběhy po svém zpracovat a nově odvyprávět. Ve školní praxi bývají často za ty nejvíce zdařilé a za ty nejvíce povedené považovány ty adaptace, které jsou to možná nejvěrnější literární nebo historické předloze. Ty, které se nepouštějí do nějakých velkých experimentů s formou nebo obsahem, ale které věrně, možná až otrocky, převypráví předlohový příběh v celém jeho rozsahu a předpokládané sdílené představě o tom, jak je ten příběh třeba lze interpretovat. Takové komiksy mohou mít své využití ve školní praxi. Pro běžného čtenáře ale myslím, mohou být zajímavější ty komiksové adaptace, jejichž autoři si dovolují vykročit někam dál, jejichž autoři si předlohový text nebo předlohovou historickou událost berou jenom jako své východisko, na němž se rozhodnou vystavět svůj vlastní komiksový text. V následujících minutách bych se chtěl zaměřit zejména na takové adaptace a chtěl bych je hledat zejména v zahraničí. U zahraničních autorů totiž často odpadá ta primárně vzdělávací nebo didaktická funkce a musíme se dívat na ty příběhy s vědomím toho, že motivací k jejich vzniku bylo pravděpodobně něco jiného, než snaha nabídnout na český trh zpracování literárního díla, které bude moci sloužit jako taková náhražka za povinnou četbu. Pokud chci hovořit o komiksových adaptacích české literatury, nemohu asi začít jinde, než u Haškova Dobrého vojáka Švejka. Haškův román z 1921 až 23 není jenom nejpřekládanější českou knihou vůbec, ale je to i český román, který se dočkal možná nejvíce komiksových adaptací. Ta první z nich, česká, začala vycházet už v roce 1923 na stránkách Českého slova. A pro další vývoj vůbec celého haškovského, švejkovského světa byla vlastně velice důležitá. Osudy Dobrého vojáka Švejka ve světové válce v podání Josefa Lady nebyly z dnešního pohledu ještě plnohodnotným komiksem. Hovoříme o nich spíše jako o parakomiksu, protože pokud se podíváme zde na ukázku, vidíme, že místo promluvových bublin jsou jednotlivé výjevy doprovázeny poměrně rozsáhlými pasážemi v próze. Zároveň je ale tato raná komiksová podoba Švejka velmi důležitá proto, protože vlastně předepsala nebo stanovila jakýsi dominantní vizuální typ. Bylo to právě v tomto novinovém seriálu, kde Josef Lada poprvé začal souvisleji Švejka ilustrovat a byl to právě tento novinový seriál a z něho následně vycházející knižní ilustrace, co dalo pro budoucnost takový ten téměř až obligatorní tvar Švejkově vizualitě. Pokud se podíváme na veškeré následující adaptace, ať už české nebo zahraniční, ať už komiksové nebo filmové, řada z nich tak či onak odkazuje právě k tomuto Ladovu vizuálu. Právě ten jakoby se stal nezbytnou a vlastně už neoddělitelnou součástí toho, co si představíme, řekne-li se Josef Švejk. Českých komiksových adaptacích Švejka jako takového je celá řada. Většinou se ale jedná spíše o jakési hostování nebo o takové malé výpravy postavy, která je uvedena do jiných kontextů, jako zde u Káji Soutka nebo u Jiřího Wintra Neprakty z počátku 70. let. Pokus o plnohodnotnou adaptaci té literární předlohy kromě Lady představil vlastně až Petr Vioral v roce 2011 ve svém komiksu s lakonickým titulem Švejk. České komiksové adaptace Švejka tedy od sebe odlišuje a odděluje možná 90 let. V tom průběhu celého 20. století ale vznikla celá řada jiných adaptací Švejka. Adaptací Švejka vznikajících mimo prostor Československa. Ne náhodou jsou to adaptace vznikající mimo prostor Československa, ale rozhodně vznikající v prostoru, který je tak či onak svázán s bývalým Rakousko-Uherskem. Ta sdílená historická skutečnost a zkušenost zde zjevně sehrávala významnou roli při uvažování o tom,
zda a jak bude ten daný literární text adaptován. Samozřejmě svoji roli sehrála jeho popularita, jeho oblíbenost, jeho dostupnost v těch překladech a tak podobně. Nejstarší zahraniční komiksovou adaptací Dobrého vojáka Švejka je srbský komiksový seriál Dobrý voják Švejk od Ivana Šenčina, který vycházel původně na pokračování časopisecky a potom byl sebrán do dvou alb o celkovém rozsahu 55 stran. Podíváme-li se na ukázku z toho Šenčinova komiksu, tak vidíme, že Šenčin už je poučen tím, jak vypadají postavy u Josefa Lady, zároveň ale v porovnání se starší Ladovou adaptací přichází s mnohem dynamičtějším a jaksi moderní podobě komiksu bližším vizuálním pojetím. Vidíme, že Šenčin pracuje velmi nápaditě se stránkovou kompozicí, vidíme, že zapojuje promluvové bubliny, vidíme například ten detail na psíka nebo využití obrazu v obrazu při vyobrazení mocnáře v posledním panelu té přítomné strany. Jedná se o jednu z nejzajímavějších švejkovských adaptací a můžeme být jenom smutní, že dosud ani více než vlastně rovných 80 let od vzniku není k dispozici v českém jazyce. Šenčinová adaptace je v něčem vlastně unikátní. Je to, myslím, kresebně nejzdařilejší a nejnápaditější zpracování Švejka z pera zahraničních komiksových výtvarníků a je to komiksová adaptace, která by rozhodně domácímu švejkovskému kontextu a švejkovskému bádání, které je v některých ohledech velmi hypertrofované, jistě napomohla. O 15 let nebo 16 let pozdější komiksová adaptace Polska už je tomu Ladovu vizuálu, respektive spíše tomu Ladovu využitému formálnímu typu bližší. Komiksová adaptace Polska z roku 1956, tak jak ji vidíme zde, působí jistě možná až neumětelským nebo takovým velmi naivním dojmem. Je ale třeba si uvědomit, že Dobrý voják Švejk v roce 1956 vstupuje v Polsku do situace, kdy to komiks rozhodně nemá jednoduché. Komiks byl tou dobou vnímán jako něco nepřátelského a nevhodného nejen Československu, ale také v Maďarsku nebo v Polsku. A zde ta forma komentovaného seriálu nebo seriálu němých panelů doprovázených prozaickými výklady pod obrázky mohla být využita také proto, aby se autor, pravděpodobně Kazimierz Mozolewski, ale není to jisté, vyvaroval případné kritice. Současně se ale nelze tvářit nebo nelze nepřehlédnout určitou naivitu a neobratnost v té lince a v té kresbě, která byla tomu polskému zpracování vlastní. Naopak u dalších 20 let později vzniká adaptace Švejka na opačném straně od Československa v Maďarsku a to adaptace Tibora Češ Horváta a Attily Dargaye Švejk, která kromě původního vydání v roce 1977 vyšla několikrát i sebraně a v roce 1991 dokonce i v češtině pod titulem Dobrý voják Švejk. Zde už máme co dočinění s velmi suverénním komiksovým výrazem, který je ale tomu ladovskému vlastně překvapivě vzdálený. Jistě základní fyziognomii postav zde máme zachovánu a ty postavy rozpoznáme. Současně ale při pohledu na ty komiksové stránky vidíme, že Dargaj volí mnohem karikaturnější, takovou dynamičtější v té kresbě více zkreslenou stylizaci, ve které nečeká dlouho pro nějaké expresivní vyobrazení emoce nebo nějakého napětí, nervů nebo nálad. Ta Dargajova vizuální podoba Švejka je vlastně zajímavá tím, že z něho dělá o něco hysteričtější příběh než ty zpracování předcházející. Ať už se jedná o parakomiksového Ladu, který svého Švejka pojímá jako sérii ilustrací, nebo o toho Šenčinova něčem až realistického Švejka.
Poslední z těch komiksových adaptací Švejka ze zahraničí, které bych vám chtěl ukázat, je potom nejmladší. Je to adaptace slovinská z roku 1989. A tady vidíme zase trochu jiný přístup k tomu vizuálnímu zpracování. Je zde pracováno s bublinou, která ale je více, říkají, zahranatěna, než bývá úplně obvyklé. Vidíme zde využití citoslovce vkreslovaného do obrazu, jinak je zde ale zjevné větší zaměření na postavu a její zpracování, přičemž ten vizuální styl a to vizuální pojetí jednotlivých postav výrazněji vychází opět z Lady nebo z toho Ladou ustaveného kanonického obrazu, jak mají švejkovské postavy vypadat. Příkladem, který nám k tomu může posloužit, je třeba nadporučík Lukáš. Nadporučík Lukáš, jak říká Švejk ve svém textu, byl typem aktivního důstojníka z chátralé rakouské monarchie. Kadetka vychovala z něho obojživelníka. Mluvil německy ve společnosti, psal německy, četl české knížky a když vyučoval ve škole jednoročních dobrovolníků, samých Čechů, říkal jim důvěrně, buďme Češi, ale nemusí o tom nikdo vědět. Já jsem taky Čech. Používal čeští za jakousi tajnou organizaci, které je lépe zdaleka se vyhnout. Jinak byl hodný člověk a nebál se svých představených a pečoval o svou rotu na manévrech, jak se sluší a patří. Našel vždy pro ně pohodlné rozmístění po stodolách a často dal ze své skromné gáže svým vojákům vyvalit cud piva. To je charakteristika Lukáše, které se dočkáme od Haška ve chvíli, kdy je tato postava do románu uvedena. A co je na té charakteristice, myslím, zjevné a zajímavé, je to, že Hašek, tak jak je u něho ve Švejkově zvykem, vlastně nedodává žádné konkrétní údaje o tom, jak ta postava vypadala. Nepopisuje žádné fyzické rysy, nepopisuje výšku, nepopisuje fyziognomii, nepopisuje tvar obličeje, nepopisuje přítomnost vousů, ale charakteristiku postavy vede jaksi skrze její charakter, skrze její povahu. Pokud se ale podíváme na to, jak je nadporučík Lukáš běžně zobrazován v adaptacích, a to zde nejen komiksových a filmových, vidíme, že tam existuje jakýsi sdílený typ, existuje tam jakási velmi, velmi jednotná a vlastně jakkoliv se liší ty výtvarné styly Ladův, Šenšinův i Dargajův, tak vlastně velmi podobná forma, jak je nadporučík Lukáš kreslen a jak je pojímán. To, na to nás tato skutečnost upozorňuje, je právě ona výrazná síla Ladova vizuálu z parakomiksového Švejka. To, jak významným způsobem Ladův parakomiksový seriál zafungoval nejen doma, ale i v zahraničí. Je třeba si uvědomit, že ty Ladovy ilustrace k dobrému vojákovi Švejkovi jsou běžnou součástí i těch zahraničních vydání, takže tímto způsobem se rovněž rozšiřují. Ať už u Lukáše Vaculíka z nedávného muzikálu, nebo u hereckých podání starších, nebo u těch jednotlivých kreslených podob, vidíme vlastně jakousi jednotnost toho typu, která je fundována komiksovou předlohou. Zajímavé je, že tomu tak nebylo vždycky. Vůbec v prvním filmovém zpracování Švejka ve filmu Karla Lamače Švejk na frontě obsadil do role nadporučíka Lukáše režisér sám sebe. A jak vidíme zde napravo, Lukáš zde ještě rozhodně není obdařen a vybaven třeba tím knírkem nebo vousem, který se mu poté stává takřka až rozlišující vlastností. Naopak, tomu již zde nechybí, je onen připjatý metál. Přejdeme k jiné literatuře, přejdeme k Bohumilu Hramalovi a Příliš hlučné samotě. Hrabalův text z roku 1976 má poměrně složitou ediční historii, dochovaly se tři různé rukopisné verze a dočkal se v francouzském prostředí i komiksové adaptace. Komiksová Příliš hlučná samota Lionela Trana, Ambrého a Valérie Bergeové vyšla původně v roce 2003 a česky následovalo vydání nedlouho na to již v roce 2005. Jedná se o komiksovou adaptaci, která je, myslím, velmi zdařilá, která je, myslím, velmi povedená, která může být velmi inspirativní jak pro čtenáře českého komiksu nebo komiksu
vůbec tak pro čtenáře Bohumila Hrabala. Je totiž zajímavá mimo jiné i tím, na jakém textu se zakládá. Francouzský překlad, ze kterého vycházeli Tran Ambre a Bergerová, totiž vychází z jiné verze, než je ta, která se tradičně vydává pod titulem Příručná samota v české nakladatelské tradici, a proto tam dochází k určitým odlišnostem a můžeme pozorovat vlastně adaptaci trochu jiné výchozí verze textu. Současně se jedná o adaptaci, která je svým výtvarným řešením výrazně akcentovaná, výrazně atmosférizovaná. Vidíme, že se jedná o komiks, který nepřekypuje, jak by se dalo ostatně už podle předlohy čekat, nějakou dynamickou akcí, ale je to komiks, který, myslím, velmi přesvědčivě a velmi působivě zvládá předávat atmosféru, zvládá vizualizovat ten hančovský svět, jak ho v Příliš hlučné samotě máme vykreslený. Na komiksové adaptaci Příliš hlučné samoty si pak můžeme ještě ukázat jednu takovou drobnost, která je možná jenom zajímavostí, jakousi poznámkou pod čarou, ale narazíme na ní v dalších příbězích znovu a znovu. Totiž jakousi tužbu nebo jakousi oblibu, kterou mají komiksoví tvůrci v umisťování autorů literárních předloh do vlastních komiksových panelů. Zde na jedné stránce z Příliš hlučné samoty v podání Trana Ambreho a Bergerové vidíme fotografii Bohumila Hrabala v těsnánu do toho světa líčeného komiksového příběhu. Pokud jsem říkal, že Jaroslav Hašek je českým autorem nejpřekládanějším a do komiksu nejadaptovanějším v zahraničí, z toho okruhu, tak říkajíc, vysoké literatury, bude nejadaptovanějším českým autorem do českého komiksu pravděpodobně Karel Čapek. Jeho literární díla se dočkala celé řady zpracování. Zde máme na ukázku Válku smloky v podání Jana Štěpánka, Krakatit v podání Honzy Bažanta a Povídky z jedné a druhé kapsy v podání Jonáše Ledeckého. Ale těch komiksových verzí je celá řada. Na to, jakým způsobem jsou vytvářeny a jakým způsobem se jim daří uspět, se mohou jistě názory lišit. Pro některé autory je ostatně čapkovské téma natolik zásadní a natolik klíčové, že se mu věnují opakovaně. Štěpánkova Válka z mloky vyšla poprvé v roce 1989 na pokračování v časopise Kometa a o necelých 10 let později ji výtvarník znovu přepracoval a vlastně nakreslil znovu pro vydání v časopise ABC. Zde vidíme vlastně stejnou pasáž z toho komiksu v původním a novém stvárnění. Naposledy tato Štěpánková verze vyšla nákladem Zoo Praha při příležitosti otevírání Velemlokárie. Mě ale možná ještě trochu více zajímají a trošku více přitahují jiní komiksoví mlokové. Jakkoliv se jedná o mloky mnohem specifičtější a mnohem, dalo by se říct, až bizarnější. Komiksové zpracování Ernie Zöhráda Války z mloky vycházelo v roce 1978 v časopise Fules, což je časopis, ve kterém vycházel i ten Dargajův komiksový Švejk, kterého jsme viděli před chvílí. Časopis Fules je a byl maďarským časopisem, který se zaměřoval primárně na křížovky a nejrůznější rébusy. V době, kdy vycházel, se zároveň jednalo o jednu z platform, které byly otevřené komiksu. V Fules prakticky nepřetržitě po celá 70. a 80. léta vycházely komiksové příběhy, které byly takřka vždy založeny na literární předloze. Bylo tomu tak proto, že stejně jako v Polsku v letech 50. nebo v Československu v letech 50. hrozila v 70. a 80. letech v Maďarsku komiksu, hrozilo mu určité nebezpečí toho, že by mohl být vnímán jako něco nepatřičného, něco západního, něco socialistického. A tak se komiksoví tvůrci často uchylovali k takové sebeobranné strategii, že volili literární předlohy, ještě v
v tomto případě literární předlohy z spřáteleného východního bloku, jako zdroje příběhů pro svá komiksová vyprávění. Tím se svým způsobem vyhýbali té kritice, že do stránek takového zdravého křížovkářského časopisu, jako byl Files, přinášejí něco nepatřičného západňáckého, jako je komiks. Současně ale se ti autoři pokoušeli realizovat vlastně podobu komiksu, která byla tomu západnímu komiksu blízká, západní vizualitě blízká, jak vidíme zde na Válce zmloky v podání Erné Zoráda. Zorádovi mloci jsou na pohled poměrně roztomilá zvířata, ve svém zpracování se ale maďarský výtvarník té Čapkovy předlohy drží v rámcově velmi přesně. Co je ale poměrně signifikantní je, že některé scény, některé pasáže jaksi povyšuje nebo zdůrazňuje tím, že jim věnuje více prostoru. Kapitola 6, ve které se potkáváme se slečnou Lilian Novak, mladou filmovou hvězdičkou nebo aspirantkou filmového hvězdného statusu, je v Čapkově románu jedna kapitola z tuším 11. V podání Erné Zoráda dostává ale tento příběh výraznější prostor. Pokud tedy ta pasáž je adaptována do 5 stran z celkových 24, můžeme se zamýšlet nad tím, co k tomu maďarského výtvarníka vedla. Já se domnívám, že zde můžeme ten důvod nacházet jednoduše ve snaze odvyprávět příběh, ve kterém je možno kreslit až takové západně pojaté pinapky. Tu scénu, kde vidíme mladou herečku, která je kreslena velmi, velmi tradičně ve vztahu k reklamní kresbě, která zdůrazňuje fyzické vlastnosti postavy. Když si vedle toho naopak položíme zpracování téže pasáže v podání Jana Štěpánka, vidíme, že pokud Zorad zaměřuje svoji pozornost zejména na kresbu ženské postavy a její figury, u Jana Štěpánka stejnou scénu vidíme pojatu, řekněme, s menším erotickým nádechem. Vidíme zde ku příkladu tu pasáž, kde se přibližuje záběr na detail hereččina oka. To byl příklad toho, jakým způsobem maďarský výtvarník využívá adaptace české literární předlohy k tomu, aby si v podmínkách socialistického Maďarska odvyprávěl příběh tak, jak by chtěl a jak by mu bylo libo. Ještě extrémnější podobou čapkovské adaptace potom bude RUR v podání mistra a největší osobnosti japonského komiksu Osamu Tezuki. Osamu Tezuka ve své komiksové sérii Nanairo Inko z 1981 až 1983, což by se dalo přeložit asi jako duha pestrobarevný, jedná se o označení velmi barvitého typu papoučka, barevného typu papoučka, barevným peřím se vyznačujícího papoučka, vypráví vlastně takový zajímavý a zábavný příběh o geniálním lupiči, který je ale zároveň geniálním hercem. Tezukovi to nabízí jedinečnou příležitost odvyprávět v více než 40 epizodách tohoto seriálu celou řadu západních a do určité míry východních divadelních er. V každém příběhu, v každém pokračování na Nairo Inko je tak ten ústřední herec obsazen do jiného dramatu z západní divadelní tradice, plus tedy třeba do Chushinguri z tradice japonské. A příběh je tak vlastně rozvíjen zároveň ve dvou liních. Jsou tam zpracovány ty adaptace slavných divadelních her a zároveň se rozvíjí vyprávění o onom lupiči. Z hlediska toho, jak je ten příběh konstruován, se jedná o vlastně velmi unikátní využití a velmi unikátní sérii. V kontextu světového komiksu nenalezneme mnoho tak napaditých a tak fascinujícím způsobem realizovaných adaptačních projektů, jako je Tezukův herec / zločinec.
RUR vyšlo v japonském překladu už v roce 1923 a v roce 1924 bylo dokonce v Tokiu inscenováno. A taková zajímavost, která nám možná osvětlí, jakým způsobem se Tezuka dostal k Čapkovi, v roce 1953 vyšel v Japonsku i překlad Války s mloky. Říkám to proto, že když Tezukovi v roce 1977 položil jeden časopis takovou anketní úlohu, aby vypsal svých 10 nejoblíbenějších a podle jeho názoru nejlepších vědecko-fantastických knih všech dob, uvedl Tezuka na prvním místě právě Čapkovu Válku z mloky. A Čapkovy texty byly pro japonského komiksového výtvarníka zjevně velmi inspirativními dlouhodobě a vracel se k ním nejrůznějšími způsoby a cestami. V jeho podání se z RUR stává až taková slapsticková groteska. Jeho geniální hrdina tentokrát neúplně uspěje a neúplně se mu zadaří. Zároveň je ale třeba číst ten příběh vlastně v kontextu všech těch ostatních kapitol přítomného komiksového románu. RUR se tak dostává do panteonu světových dramat, který je zde zároveň naučně převyprávěn, zároveň hravě parafrázován a zároveň využit pro rozvíjení příběhu, který je plně Tezukův a plně jeho. Ta adaptace se zde vlastně stává jenom jedním z mnoha stavebních kamenů. Je to ale stavební kámen naprosto, naprosto zásadní a stavební kámen, na kterém celá ta série stojí. V závěrečné části bych se pak chtěl ještě podívat na komiksy založené nejen na předloze literární, ale na předloze historické. Historické komiksy jsou možná vůbec nejčastějším typem nebo žánrovým typem současného českého komiksu. Historických komiksů vychází na českém trhu každý rok několik desítek a většinou se jedná o velmi pečlivá, ale zároveň, troufám si říct, nudná a lehce až úmorná převyprávění velkých dějin a velkých osobností. To, jakým způsobem jsou pojímány životy Jana Husa, Karla IV. Nebo Jana Žižky v těchto komiksech, jsou velmi honosné, patetické příběhy, které vyprávějí české národní dějiny tak, aby čtenář komiksu mohl na základě přečtení tohoto komiksu, pokud ne z dějepisu odmaturovat, tak minimálně se o to pokusit. Myslím, že ale zase i zde platí, že mnohem zajímavější, protože mnohem osobitější podobu historického zpracování, komiksového zpracování historických příběhů z českých dějin představují komiksy vzniklé mimo území České republiky. Neplatí to jistě vždy, i v českém prostoru nalezneme zdařilé výjimky, kde slouží historický příběh vyprávění nějakého osobitého a skutečně nápaditě pojímaného příběhu. Ten žánrový průměr je ale bohužel v českých podmínkách aktuálně spíše blíže tomu nejinvenčnímu didaktickému pólu. Zahrada ve zbraně jiné příběhy Davida B. vyšla ve francouzštině v roce 2006 a česky péčí nakladatelství Baobab v roce 2015. Jedná se o soubor tří komiksových povídek, přičemž dvě z nich jsou zasazeny do českých dějin a ta, ze které mám zde ukázky, se věnuje přímo příběhu Jana Žižky a Adamitů. Pro Davida B., slavného francouzského tvůrce, člena vlivného uskupení L'Association, je příběh o Adamitech vlastně příběhem, který je pro něj osobně zajímavý. V životě Davida B., jak ho ostatně líčí ve své komiksové sérii Padoucnice, sehrávají nejrůznější spolky, nejrůznější náboženská nebo novonáboženská seskupení velkou roli. Jeho snaha o pochopení fungování těchto spolků, institucí, skupin je něčím, co je jeho soustavným tématem, které rozvíjí kontinuálně napříč svou prací. Žižka v podání Davida B., stejně jako Adamita v podání Davida B., není ten sočný hrdina, kterého známe z českých komiksových příběhů o
husitství. Zároveň je to ale, myslím, mnohem zajímavější a neotřelejší příběh, příběh, který může zaujmout i někoho, kdo se nechce jenom dozvědět, jakže to vlastně s husitstvím bylo. Takovým nejextrémnějším příkladem, více fascinujícím a zároveň nejpůsobivějším dokladem této tendence pak může být poslední komiks, na který bych vás chtěl upozornit a který bych chtěl dnes alespoň lehce popsat. Totiž 12-svazková série Otome Senso, neboli Dívčí válka, ten český název je přímo součástí původního originálního titulu, od Koichi Ōnichiho, což je 12-svazková manga zasazená do času husitských válek. Hlavní hrdinku, kterou zde vidíme jak na obálce prvního dílu, tak na obálce dílu posledního, jak třímá svoji píšťalu, je Šárka. Mladá dívka, kterou nepřízeň osudu nakonec, co by sirotu, zavede k husitům, kteří se jí ujmou a z ní se stane nakonec v průběhu příběhu boží bojovnice. Koichi Ōnichi je úspěšný japonský komiksový výtvarník, absolvent historie na univerzitě na Hokkaidu a jeden z současných komiksových tvůrců. A Koichi Ōnichi snad pro svoje studium historie přistupuje k tomu příběhu, který si vymýšlí velmi zajímavě, co se týče nějaké historické přesnosti a zároveň imaginace. Jeho smyšlená dějová linie o čárce a jejich dobrodružstvích, která jsou leckdy velmi vypjatá a jsou stvárňována velmi expresivně. Jedná se o komiksovou sérii určenou mladým mužům, takže v ní nechybí mnoho krve a je tam relativně velké množství erotiky. Tak zaznamenává svoji imaginární příběhovou linii do kulis české historie a zaznamenávají vlastně s velkou historickou přesností, co se týče vykreslování reálí nebo vykreslování jednotlivých scén. Staví na historické literatuře a když zde tedy máme Žižku, jak z Vítkova zhlíží na obléhanou Prahu, vidíme vlastně scénu, která nějakým způsobem odpovídá dobovým nebo nákresům toho, jak ta situace vypadala. Pro českého čtenáře může být Otome Senso fascinující četbou. Vidíme zde Žižku na Vozové hradbě, stejně jako sbor mladých husitek zpívajících Kdož jsou boží bojovníci, nebo Šárku, která do své píšťaly vyrývá jméno svého ztraceného milého. Ten fascinující mix akce, erotiky, napětí a zároveň nějaké historické adekvátnosti, co se týče toho pozadí, do kterého je příběh zasazen, alespoň co se reálí týče, nikoli toliko mentalit, vyrábí vlastně fascinující mix, který nepřestane bavit, nepřestane zajímat a zároveň jak si mimochodem zvládá i ledacos vykládat a naučovat. To je totiž, myslím, věc, která je společná všem těm komiksovým adaptacím, o kterých jsem zde mluvil, totiž to, že pokud se nepokoušejí na první dobrou vzdělávat a vychovávat, neznamená to ještě, že vlastně nevzdělávají. Možná se jim to nakonec daří o něco lépe, než těm komiksům, které jsou už od začátku projektovány jako čistě vzdělávací a naučné. Takové komiksy totiž leckdy nezvládnou to, co by mělo být dobré komiksové adaptaci vlastní. Nezvládnou být zajímavé, nezvládnou pobavit a nezvládnou zaujmout. Díky za pozornost.